Než jsem vstoupila k Natce do programu, tak jsem se cítila hodně nesebevědomá. To se projevovalo v mém vlastně celém životě. Hodně jsem o sobě pochybovala, pořád jsem se dívala, jestli se náhodou někdo na mě nekouká, jestli nevypadám špatně, ale není to jenom o vzhledu, je to i o tom vnitřním pocitu, že je na vás něco špatně. Ale přitom potom později jsem zjistila, že se tak zaprvé cítí každý, nebo minimálně většina lidí. Sebevědomí ovlivňuje úplně všechno, nejen jak se k nám chovají ostatní, ale i jak se chováme sami v sobě. A není to jenom o sebevědomí. Sebevědomí ovlivňuje i vzhled, i naše chování, i třeba mluvení, s čím jsem já měla velký problém. Vlastně jsem nevěděla, jestli jsem ta pravá pro tady tento program, musím říct. A vlastně na co jsem to i psala, že bych o to měla zájem, ale vlastně nevím, jestli jsem ta pravá. Zjistila jsem, že Natka je úplně skvělá v tom, že porozumí tomu člověku, jde do hloubky, že prostě poslouchá a vlastně i když vymluvíte, tak ona v tom vidí tu hloubku, dokáže vám porozumět a vlastně najít ten problém, i když já jsem ho třeba neviděla. Vlastně jsme se dostali k tomu, že všechny ty moje problémy okolo souvisely jenom s jednou věcí a to je moje sebevědomí. Na což je úplně nejhorší vlastně pracovat. Ale po malých kručkách se k tomu čím dál víc posouvám, abych byla sebevědomější a to ovlivňuje vlastně celý život. Nejen to podle toho, jak se k vám chovají ostatní, ale i jak se chováte vy k sobě a jak vlastně vystupujete. Takže to mi dalo hodně, tady program od Natky, The Main Character. Moc se mi líbí, že Natka to bere uceleně, že to není jenom o vzhledu nebo o tom, jak se chováme nebo k sobě nebo k ostatním, nebo co máme vlastně tady v mysli, ale bere to jako celkově celého člověka, hodně hezky se s ním povídá, má hodně zkušeností, nejen ze života. Zjistila jsem, že herectví třeba má spoustu společného s životem a jak vlastně je to i náročné, ale to o tom nemělo být to, co jsem chtěla říct. Že to, jak vlastně se chováme, strašně moc ovlivňuje i to okolí, třeba jak vás budou vnímat. Třeba když já jsem měla problém s tím, že neustále mi chodily situace, kdy jsem musela vlastně vyjadřovat nebo dokazovat něco ostatním. A zjistili jsme právě díky tomu, že je to vlastně o mně. O tom, že já už od začátku jdu vidět, že jsem nesebevědomá. A o to víc potom ty lidi jdou a ryjou do mě. No a tam jsme vlastně začali. Zjistili jsme, že všechno, co mi dělalo problém, co jsem se jí svěřila, tak všechno šlo k tomu sebevědomí. Takže to byla ta nejhorší část, že vlastně na sebevědomí se pracuje strašně dlouho a je to, nechci říct úplně složitý, ono to není asi tak složitý, ale spíš je to intenzivní a dlouhodobý a o to méně rychleji ten výsledek je. Ale musím říct, že na sobě vidím ty postupy. U mě to třeba byl problém to, že jsem se hodně usmívala a Natka právě díky tomu nějak zjistila, že je to vlastně tím, že chci být jakoby hodná holka, nebo abych prostě nevypadala špatně před ostatními, ale to, že se usmívám a jsem jako pořád hodná, tak o to víc ty lidi potom mají přesvědčení, že se ke mně můžou dovolovat víc. A to byl vlastně ten kámen úrazu, že proč já se usmívám? No protože chci působit dobře na všechny lidi. Ale proč? Abych se každému zalíbila, to znamená, že já to v sobě nemám. Upřímně jsem nečekala, že Natka mi tolik porozumí a že vlastně tyhle problémy má hodně lidí, i když je hodně vysoko. Cítila jsem se vyslechnutá a porozuměla mi, takže jsme našli nejen všechny ty problémy a já jsem si říkala, aha, to je ono, ale i mám od ní podporu, cítím se od ní vyslyšená, že prostě chápe, co mě tíží. A o to mi to vlastně všechno šlo líp, protože jsem věděla, jo, nejsem tak špatná, můžu
chtít třeba tady ty určitý věci, které mám vysněný a můžu si jít za těmi sny. A vlastně mi dala takový balíček ucelený toho, vlastně jak nejlíp toho můžu dosáhnout, jak být sama sebou, to je hlavně důležitý, protože nikdo nechce žít život, který vlastně není váš a co si nepřejete. Takže jsem dostala takový od ní ucelený balíček toho, jak dosáhnout těch svých snů a to je strašně důležitý. Díky Natce dokážu toho mnohem víc za méně času. Všimla jsem si, že třeba já jsem člověk, který strašně nad vším přemýšlí. A dokážu se dostat do takového toho stavu, že vlastně nevím, co mám dělat, ale zároveň vím, co mám dělat, ale nechápu, jak to mám udělat a prostě overthinking. A díky tomu jsem si všimla, že vlastně já už tolik to nedělám. Že třeba se z tohoto stavu dokážu dostat dřív a na jednu stranu ani nechápu jak, ale strašně mi to pomohlo a nevím, jestli je to jenom sebevědomím. A nebo i tím, co jsem se vlastně naučila, že hlavně jako jít dál a právě Natka tam má třeba i situace, vlastně jak se dívat na různé situace z různých úhlů a to mi asi taky hodně pomáhá a hodně mi to vlastně udivilo mě to hodně. Jakých pozic se na situaci můžu dívat a jaký potom můžu vyhodnotit. Že prostě to není jenom program, kde ti Natka řekne, jsi skvělá, všechno dokážeš, nikoho si nebe k srdci, ano, to taky samozřejmě řekne. Ale ono je to taky pravda, ale je to i o tom vlastně, nechci říct návodu, ale o tom, jak vlastně máme žít, jak jakoby to budovala od začátku, ten náš život, že nás vezme tady, seš teďka ty, máš tyhle problémy, zjistili jsme, že potřebuješ toto, dá ti nějaký ten návod postupný, jak se k tomu dostat, ale i o tom třeba, co nás nikdo nenaučil, že nemůžeme tolik strachovat o to, kdo nám co řekl. Ano, všichni to víme, nesmíme si nic brát tolik srdci, každý má jiný názor, ale reálně je to potom jinak, že někdo prostě, každý měl jiné podmínky života i v dětství a potom se to na nás hodně podepíše. A tohle je právě super, The Main Character program, že vlastně všechno přepisuješ a stáváš se tím ne podle toho, co ostatní říkali a co chtějí oni, ale podle toho, co chceš ty. A ve dvou to jde líp než v jednom. Protože je tam ta podpora, je tam to nakopnutí a tolik se nezasekáváš. Je to růst, ale takový zrychlený. To není, jak kdybych to dělala sama. Takže já jsem moc spokojená, jsem ráda za to, že jsem šla do toho s Natkou, protože mě to už teďka hodně posunulo. Vidím i na svém životě, nejen jak mluvím a jak komunikuji s lidma, ale i jak mluvím sama k sobě a vlastně jak se celý můj život odvíjí dál. Že prostě chyby se dějí, věci se dějí, ale není to špatně. A já vím a jsem si víc vědoma toho, co dokážu. Nikdo neříká, že to bude hnedka dokonalý, ale je to o tom postupně jít těmi kroky. Takže hlavní je nezůstat na místě a posouvat se v to, co věříš, a spíš věříme, aby jsme šli tím svým směrem, tím, kým chceme být a nebyli smutní třeba na konci života, že jsme za ten svůj život neudělali to, co bychom chtěli. A že jsme hlavně žili život někoho jiného, podle toho, kdo co řekl. The Main Character program je prostě o tom, jaký chceme být a Natka nám pomáhá se tam dostat. Protože někdy je fakt těžký tam mít sám. Vlastně nevíme třeba ani jak. Je hezký mít sociální sítě a zkoukávat každý video, jak bys co měl dělat, jak bys měl být úspěšný a jak bys měl vypadat a všechno tady to. Jenže to je jedna věc, ale dát to do té praxe je často hodně horší a v tomhle mě vlastně Natka vytáhla z toho mýho, nechci říct smutku, ale nevěděla jsem, co mám dělat. Prostě jak se z toho dostat. A to mě vlastně Natka pomohla, že mě z toho vytáhla, řekla mi, aha,
takže ty máš tyhle problémy. Prostě mě vyslyšela v tom, co jsem říkala a já jsem to v tom neviděla. A potom mi dala návod, vlastně, jak na sobě pracovat, jak to měnit. Ukázala mi třeba, jak brát různě situace. A díky tomu postupně se zlepšuju, jdu za těmi svými sny a je to super. Vidím na sobě, že jsem udělala už posun a jsem vlastně na to hrdá, že jsem tohle všechno udělala, že jsem prostě neseděla jenom v koutě dál. A já věřím tomu programu, co děláš. Že hodně lidem pomůže. Že budou těmi lidmi, kterými chtějí se stát, aby byli šťastní. Mně to pomohlo. A pomáhá vlastně dál. Asi bych chtěla ještě vytknout, že vlastně jsem si všimla, že Natka to nebere vůbec, že tam neprojektuje sebe, ale že fakt vnímá jenom toho daného člověka, to, co mu říká, toho, jak chce být, jak chce vypadat. Není to o tom, že by tam dávala hodně ten svůj styl, ale fakt vyslyší a udělá to podle toho vlastně, jak chci já, nebo jak chceme my. To se netýče jenom vzhledu, jakože módy. No, takže prostě to stojí za to a doporučuji to všem. To je klišé.